Kdo jede tak pozdě větrem a tmou? To otec a jeho synáček jsou. Stop! Jenom 15 minut. Tak jo, lidi, dáme si kreativní pauzu 15 minut. Co říkáš? Super. Super. To ale musíme přepsat celý scénář. No, tak jasně. OK, takže to asi pro dnešek balíme. No a my to půjdeme zatím hledat s hercema do prostoru, tak jak se to správně dělá, ne? Na divadle. No a? Kde u toho netečou prachy? Stop, co tady do prdele dělá ta sanitka? Ale máme to, nebo ne? Hovno máme, nemáme zvuk. Ta houkačka už nešla do toho dialogu, nebo jo? Ticho je stejně důležitý výrazový prostředek jako dialog. Kde je do prdele to kafe, když ho potřebujeme? Tomáši? Vyšetříte to. Já nechci, aby jí to prošlo. Stojte! Proč se nahoru? Čí to byl nápad vařit tam pervitin? Můj, ale s Lehošem jsme v tom jeli napůl. Vy mě tam asi nepustíte, že? Ne. Kámo, bez ženských já nedám ani ránu. Hele, jedno ti povím. Já věřím na lásku. Ale nemyslím tím lásku na celý život nebo na první pohled. Myslím tím lásku na jednu noc. Prostě se ti úplně zarije do mozku, chápeš? Dva panáčky. Děkuju. Láska na jednu noc prostě existuje. A každá aspoň trochu hezká holka si ji zaslouží. Tak na kurvy. Co prosím? No, že jste takovej roztomilý páreček. Brandíte si prdele. To si píš ty, omezený homofobe.